Não? Ja nas asedoju na nákup. Tak se najíme. Jo, to bylo dobrý. To bylo. Tak já odejdu jako na ten větší nákup, jo? Tak si vezmu tady tašku. Ahoj. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Co byste se dala? No, já bych se vzala určitě rybičky. Ano, rybičky. Kost, kostičku. A ty konzervy tady. Tak to bude 200 korun tady. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Stělám tady ještě do tašky. Tak naschledanou, naschledanou. To je to, co jsi koupila. No hodně jsem to koupila, podívej. Jú, to potom do kuchyně vybalit. Jo. A kde je tatínek? Šel se oholit. To tak nech se šel oholit, jo? Už jsem tady. Ty brďo, co jsi to koupila? No koupila jdu. Jdu to s Marečkem právě vybalit. Tak. Rybičky. Dneska večer udělám rybičky. K večeři. Uklidím tu trošku, se učešu. Tak. Do obýváku. Já jdu sem. Třetí den výměny. Já už jsem tu třetí den. Tak já už jsem tady třetí den a ještě spí, tak jedu probudit a uvidím, co bude dál. Tak vstáváme, vstáváme, dítičky, už je třetí den. Dobře. Jubí, jubí, jubí. Sedím také ke stolu, já vám přichystám snídani. Tak vám dám pitíčko. Jejda. Tak. Půjdeme asi dneska ven na zahradu. Počkejte, počkejte, já jsem ještě nepřišel. Tak tady srovnám tu postelečku. Tak. Unečka se tady oblíkne. Tak. A je to. Tak. Vám donesu něco k papáni. Dobrý ráno. Dobré ráno. Tak. Přichystám něco k jídlu. Jejda. Proč mi to všechno tak dobrý. Tak. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Dobrý. Tak. Tak tady máš, Kajinko. Kajinko. Tady máš Moničko. Zase. Tak. Tak baštíme.
Jo. A družina? Nemůžu. No musíš. Krtečce. Tak doufám, že vám to chutnalo. Jo, tak půjdeme ven. Jupí. Dětičky, nechcete přinést pití? Jo, chceme. Tak jo, já vám to přinesu. To bylo dobrý pitíčko, tak to. Já vím, jsem je pro vás koupila. To je dobře. Jsem tady. To je dobře. Dětičky se tady hezky hrajou. No, to je dobře. Takže jsem tady poslední den, tak potom jsem vám něco koupila. Jo, to jsme rádi. Tak ahoj, moc jsem se to tady s váma užila. Tak ahoj. Ahoj. Tak už jsem tady poslední den, tak jsem zase něco nakoupila. Tak ahoj. Ahoj. Tady všecko zbalím, to, co jsem si sebou přivezla. Takže klobouček si asi nechám na sobě. Tak si dám šáteč. Tak ahoj. Ahoj. Mezi 8 očima. Tak, čím začneme? To já nevím. Začněte třeba vy. Ne, začněte vy. Tak dobře. Takže tvoje manželka. Ježiš. Tvoje manželka je fakt super. Jako vážně je hodná a tak. Dělala snídani, došla i nakoupit třetí den. A mně se to teda hrozně moc líbilo. Sní. No, takže to bylo dobrý. Ta tvoje manželka je taky hrozně moc hodná. Ona jako vykoupala děti. No, to tvoje taky. No, ona vykoupala všech 5 dětí. Dala jim snídani. A prostě to bylo dobrý. Ten tvůj manžel je hrozně moc hodný. Děkuju. Mareček taky vůbec nezlobil. Byl hrozně moc hodný. A mně se tam prostě líbilo. Jsem ráda. U tebe doma se mi taky líbí. Má ten tak hezky zařízený. Děkujeme. No. Tak. Ahoj. Konec výměny manžela.